Tak dobrý večer. Děkuju, že jste vážili sem cestu. Protože vlastně člověk se svým časem teda zdánlivě aspoň může nakládat celkem po svým, že jo. Aspoň si to myslíme, tak to asi považuji toho, že se svým časem nakládáte, takže takhle ho chcete vynaložit na něco, co vlastně postrádá nějaký přímej ekonomický smysl. No. Konec konců je to vaše věc. Já jsem chvíli byl v takové situaci někdy mezi zářím a srpnem, že jsem si fakt už myslel, že se tady ani nepotkáme. Bylo taky zajímavý. V něčem bych to přál každému. Když vlastně stojíte na hranici nějaký smrti, tak to je vždycky dobrý, jako takový ponaučení. To je docela dobrá, jako bych řekl, možná iniciace. Takže pokud jako můžete, tak si to dopřejte taky. Ale myslel jsem, že chtěl jsem říct, že už se třeba ani takhle nepotkáme. Chvíli jsem přemýšlel, že se třeba můžeme potkat tam na té druhé straně, ale potom zase zjistíte, že potkat se na druhé straně není tak jednoduchý, že tady je to zdánlivě jako jednodušší, člověk se právě domluví na tom místu a času, tam se potom jako ty lidi sejdou a otázka je, jestli se sejdou. To, že jako jste na stejném místě ve stejném čase, vůbec neznamená, že jste se sešli. Jo, ono je to jako po té smrti, tam vlastně moc rozdílu nakonec není. Akorát tady jako se můžeme opájet iluzí, že jsme se sešli. Tak uvidíme, jak se nám to dneska podaří. Pokud vím, tak ten večer je znovu zase ponechán v jakési otevřenosti, toho tematické otevřenosti. Beseda na volné téma znamená, že to téma určujete vy. Tak já jsem teda se postaral o úvod. To je úvod, stať a závěr. Tak zatím máme úvod. Tak teď zkusíme se pustit do té stati. Má někdo nějaký první dílčí kamínek k rozvoje stati? Jestli bys mohl prosím říct něco víc o mana archetypech. Po archetypech mana. A jestli můžu nějak pomáhat vlastně v tvůrčí činnosti, aby člověk skutečně tvořil tu svoji realitu. Asi možná nejdřív si to trochu uveďme do nějakých souvislostí, jo? Jako než se teda dotkneme těch mana archetypů, protože fakt je ten, že nejdřív si musíme aspoň trochu pro ty, kteří ať už to vědí nebo nevědí, aspoň trochu definovat, co to je ten archetyp, protože ono, já se pamatuju, že ke mně jednou chodil takový chlapík, roky, fakt roky, jo. A jeho základním problémem byl stín, jako je to u mnoha mužů. A my jsme fakt roky mluvili o tom stínu. Jo. A to, že to začíná chápat, k tomu došlo asi po 4 letech jako toho procesu. A poznal jsem to podle toho, že najednou mi řekl, já vůbec nevím, o čem mluvíš. A já jsem si řekl, výborně, jo. Připraven začít chápat archetyp stínu. Takže pojďme nejdřív aspoň trochu si definovat, co to je ten vůbec ten archetyp, jo? Protože řekněme, že každý z nás v tom životě se setkává, pokud je v kontaktu s vnitřním světem, že tady mluvíme o vnitřním světě. A ten vnitřní svět je vlastně stejně rozlehlý jako ten vnější, já si dokonce myslím, že ještě daleko rozlehlejší, jo? Protože v určitém smyslu se dá říct, že ten vnější svět z toho vnitřního je tvořený. Jo? Že ten vnější jako nějak jako trochu o kousek pozdědicky je na tom místě, kam ho dává ten vnitřní svět. Jo? Krásně to popisuje Remark, když popisuje jednu paní, kterou považovali za duševně nemocnou, proto byla hospitalizovaná. A ona říkala, svět je vždycky jenom přede mnou. Za mnou není. A ten vypravěč byl z toho takový rozpačitý a říkal, co blbneš, jako teď já tam vidím, že za tebou je. No, ale já vím, že tam není. A když se rychle otočím, tak vidím, jak ho tam dávají.
ale zase není za mnou. Jo? A to je síla vnitřního světa. Jo? Kdo už okusil někdy sílu vnitřního světa, tak asi trochu líp bude chápat, co máme na mysli, když mluvíme o archetypu. To znamená, že to je nějaký druh orgánu, který ten vnitřní svět jaksi staví, nebo na němž stojí ten vnitřní svět, a pokud do toho vnitřního světa vstupujeme a začneme ho navštěvovat a začneme v něm pobývat, tak zjistíme, že to je jeden z těch, nebo že ty archetypy jsou základní stavební kameny. Dokonce i ten Grof po mnoha a mnoha desítkách let výzkumu v holotropních stavů, že jo, kdy ty lidi jako prochází změněnýma stavama vědomí a zkoumají vlastně, co se tam teda objevuje, tak zjišťují, ano, jsou tam komplexy, v těch se od sebe odlišujeme, je tam mnoho takových jako věcí, které na sebe nabalíme tady v tom životě, určitě, ale to, co tam je vždycky v tom základu, jsou právě ty archetypy, jo, nedá se to nijak obejít. A teď si řekněme, že existují archetypy, já jim říkám iniciační, to znamená klíčový. Jo, bez nich je mnoho jich, všechny jsou nepostradatelné, jak chcete žít bez srdce, bez plic. Jo, já jsem zkoušel teďka chvíli žít bez jater. To prostě fakt nejde. Jo, jako, bylo to fakt jako úžasné v tom, že během 14 dnů jsem zestárnul na 95 let. Což normálně by mě trvalo 35 let. Jo, a to by asi bylo v pořádku. Jenže mně se to povedlo za 14 dní a to potom jako zjistíte, jo, že ty játra fakt jsou jako potřebný. Jo. A podobný je to vlastně u těch archetypů. Jo. Možná, že jsou některý z nich, který můžeme v jistém smyslu vnímat jako postradatelný. Ale některý z nich jsou nepostradatelný. A v tomto smyslu jsou to takový klíčový, který určují i ty klíčový úrovně našeho vědomí, po kterých to vědomí vlastně nevyhnutelně musí stoupat. Jo? Jestliže je archetyp stínu, tak on definuje úroveň strachu. A myslím, že Hawkins ji definuje někde na těch 200. Že jo? Říká, že prostě všechno, co je pod 200, je ovládáno strachem. Jo? To znamená, je to ve stínu, je to ovládáno stínem. A to vědomí roste. Jo? Proto ten archetyp je iniciační, jo? Protože on určuje tu iniciační rovinu, takže když se dostaneme nad těch 200, tak už náš život neovládá strach. Ne, že by z něj zmizel, ale není hlavním klíčovým motivem. A pak se dostaví jas. Jo? Já tomu říkám, že to je ta úroveň, která je ovládaná vlastně jakoby rozumem. A ten rozum je samozřejmě jako příjemnější. Zvlášť, když není úplně kalenej tím strachem. A proto od těch 200 třeba do těch nějakých 500, nebo on říká 499, vlastně je vláda toho, čemu třeba Jung říkal animus a anima, indiáni tomu říkají jas, ale říkají, že to je nepřítel poznání, jo? To je taky zajímavý. Jo? Oni neříkají archetyp, oni říkají nepřítel poznání. Strach je nepřítel poznání, to chápeme. Hůř ale chápeme, proč je jas nepřítel poznání, proč by rozum měl být nepřítel poznání. Jo? Přece když integruju svoji animu, žena integruje svýho anima, to je jako dobrý vlastně. Jo? Člověk se začíná orientovat ve světě, začne mu rozumět, začne to chápat, ty souvislosti. Jenže potíž je v tom, a tam vlastně někde se dostaneme k té tvý otázce, že v jistý moment ten jas je v příliš příkrym rozporu s tím, co jasný není. A pak se to opravdu stává nepřítelem poznání. Protože jestli člověk se rozhodne, že zůstane v tom, co je mu jasný, co je osvětleno sférou rozumu, tak co má dělat se světem, který je nejasný? Já třeba musím říct, že na hraně té smrti jsem prožil jedno z největších osvobození svého života, kdy jsem si uvědomil, že je úplně jedno, co si o čem myslím. Je to úplně jedno. Jako. Taková nádhera, prostě. Jo. Najednou se cítíte tak osvobozený. Prostě. Jo, nějaký nutkání si něco myslet tam třeba přichází, ale jako v tu chvíli je úplně jako marný, zbytečný. Je fakt jako... Zjistíte, že je to jedno. Je to úplně jedno. Jako vlastně v jistém smyslu ty mocnosti vůbec s tím jako neřídějí. Jako kdyby to, co si člověk myslí, fakt neznamenalo vůbec nic. A to si ale nemyslí člověk, který je vevnitř jasu. Naopak, on je přesvědčený, že svět se řídí, nebo měl by se řídit zákonitostmi, který on uvnitř toho jasu vidí. Jo? Proto indián, když se ho zeptáte, jak máte překonat jas, tak vám řekne, je to pouhej bod před vaším zrakem.
pouhej mlhavý bod před vaším zrakem. To je složitý, ve chvíli to máte jasně definovaný. A jste přesvědčený o tom, že ty věci takhle fungují, a navíc vás o tom ubezpečuje i vaše zkušenost, jo, že to takhle prostě funguje. Takže ten, kdo se odváží vstoupit z tohoto prostoru, teda že ho nechytí ten jas, nechytí ho ty věci, které jsou vlastně jasné, ale je ochoten akceptovat i věci, které jsou vlastně záhadné a nejasné, a připustit i to, že ačkoliv ten rozum to osvětluje, osvětluje jenom část skutečnosti, zatímco ta temná zůstává vlastně neosvětlená a on do ní vstoupí. Já tomu říkám, že rozum je diskriminační, to znamená přijímá pouze podmíněčně. Přijímá jenom věci, když jsou jako dokázaný, prokázaný. A co chcete dělat s těma, který nejde prokázat? A přesto tady jsou. Jo, narážíme na ně dnes a denně. Jo, jsou to ty největší tajemství našeho života, který často skrýváme pod rouškou banality. Zdají se nám úplně banální, ale prostě protože se neodvažujeme do nich vstoupit jako vibračně a energeticky. Ale pokud tohle uděláme, překonali jsme nepřítele poznání, který můžeme označit jako jas, a vstupujeme do sféry, která je označená, Jung o ní mluví jako o mana úrovni, tedy vstupujeme do úrovně, kdy se setkáváme s něčím, co můžeme označit jako moc, ale možná, že přesnější by bylo říct, že to je něco, co univerzálně působí. Já když se pokouším to vysvětlit nějakým klientům, tak jim říkám, zajímalo by mě, jak vy to vlastně prožíváte, když někdo vám k vám třeba jenom hovoří nebo s váma nějak jedná. Rozlišujete mezi lidma, rozlišujete v tom smyslu, že někdo vám třeba i sugestivně něco jako říká, ale něco jiného ve vás třeba řekne, ale to nemusíš brát vážně, jsou prostě keci. Nebo dokonce vám něco řekne, když ten člověk ani neví, co říká, když on ani neví, co dělá. Ten nedisponuje mana. Jo, on není v té úrovni. Není v té úrovni, jo. Všechny ženský jsou prostě blbí. Jo, tak to můžete si, jo, dobrý, skvělý. Lidi jsou idioti. Jo, černoši. Líní prasata, jo. To je možný klidně říct, jo, máme tady ty orgány na to. Takhle se to dá jako prostě vypustit, jo. Ale vlastně to vůbec nic neznamená. Zatímco v momentě, kdy vstupujete, nebo vstupujeme do úrovně mana, řekněme, že už jsme jako vibračně dost vysoko, protože jsme integrovali mnoho dosud nevědomých úrovní. A v tu chvíli vlastně, abych to řekl takhle, jsme bráni vážně nejenom lidmi, ale i duchy. Nejenom sociálně, ale i duchovně. Je to ten moment, ve kterém člověk začíná odpovídat jak vnitřně, tak vnějšně svýmu prožitku. Jakoby teda to, co my už neznáme, ty peníze, byly podložený tím zlatem. Jo, my už nežijeme ve světě, kde peníze jsou podložený zlatem, jsou podložený tou sugestí, že? Proto právě nic neznamenají. Ale člověk, který dospěje do této úrovně, nebo pohybuje se někde kolem ní, tak vlastně bývá, jak bych to řekl, ve snech i v synchronicitě navštěvován tím, co se označuje jako duchovně mocná energie. Jestli to je čarodějnice, jestli to je mák, jo? Jestli to je prostě něco, co spojuje, často jsou to třeba v tarotu, že jo, jsou zajímavý, tam jsou tyhle ty obrazy vlastně jako velmi krásně spodobený, kdy ten císař by měl vlastně znamenat jak tu světskou moc, tak by zároveň měl prostě pak i ten velekněz, že jo, tyhle ty úrovně, které vlastně ukazují tímhle směrem. Samozřejmě, že ve chvíli, a to je těžký, jo, když zjistíte, že vás někdo bere vážně, je ohromně těžký toho nezneužít. Dokonce bych řekl, že to je až nemožný. Já bych řekl, že ta první zkušenost, která v tomhle směru, se kterou se v tomhle směru setkáváme, je naopak ta, kdy to musíme zneužít, abychom právě pochopili, co je síla moci.
Když to totiž neuděláme, tak vlastně nám nepřijde ta zpětná vazba. Jo. Myslím si, že nádherný příklad poskytuje, tuším, příběh Mila Repy, nevím, jestli ho znáte, tady ho skvěle převyprávil Eduard Tomáš. Ten příběh začíná vlastně tím, že matka toho Mila Repy vidí, že on má nějaký duchovní potenciál, a tak ho nechá učit u nějakého mistra černý magii. Ten Mila Repa se ukáže, že je jako velmi zdatný učeň. Jo. Mu řekne, tady si vykopej díru, jámu, zalez si do té jámy a přivolej zeleného baziliška. Bude ti to trvat asi tak půl roku. Mám dojem, že Mila Repa je s tím hotový asi za 3 dny, jo, protože on poměrně rychle pochopí, že ten bazilišek je v něm. Že není nikde jako venku. On ho musí v sobě vyvolat, zeleného baziliška. A to taky udělá. Takže když z jámy vyleze, mistr říká, že výborně, jako to seš teda to, takhle nikdo takhle rychle to nezvlád. Jo. A teď on pošle nějakou nedobrou energii směrem na ty sousedy, kvůli kterým vlastně ta matka ho tam nechala vyučit a vidí, že oni mají zrovna svatbu, tam se koně utrhnou z ohrady a polovinu těch lidí pošlapou, zbytek těch lidí uhoří, jo, je tam hodně mrtvejch a to on všechno vidí. A samozřejmě v tu chvíli se zhrozí, protože uvidí, co svojí schopností zvládat tu moc dokázal. Jo, ta černá magie má ohromnou výhodu, že vidíte výsledek hned. Jo, u té bílé je to horší. Tam člověk musí hodně čekat. A často se ani nedočká. Ale já vždycky říkám, když někomu nastavíte nohu, tak se hned můžete radovat z toho, že upadnul. Zatímco když někomu přejete štěstí, tam se dostáváte na nějakou vratkou půdu. Jo? Tam je to takový neprůkazný. Takže to zneužití, já jsem dokonce se vybavuju si, že právě jedna taková paní, která ke mně chodila, a já bych spíš řekl, že ona měla ten problém toho mocenského komplexu. Jo? Byla to taková relativně mladá žena. Někdy se to stane i tý manželce, jo? Že by ráda vlastně to tak jako ovládla ten prostor. Je to výjimečný, jo? Jako... Vůbec jako se netýká tady nikoho z přítomných. A bylo zajímavé, že třeba jí se to projevovalo, že se jí opakoval takový sen, kdy ona za prvý se dostávala k nějakému meči, tak nějak iniciačně právě, jo, že tam byly nějaký ty veleknězi, kteří ji vedli k tomu, aby se dostala k tomu meči, až se k tomu meči teda dostala. A on se projevil jako takový kolotoč, který ona držela ve svých rukách a točila tím kolotočem. Říkala si, je, to se tak pěkně točí. A najednou viděla, že takhle na těch kolotočích jsou takový jako ty lidi. Se takhle zoufale držejí těch provazů. A ona si říkala, no teď hlavně, aby se jim něco nestalo. A to byl počátek katastrofy, že jo. Pak už ty lidi všichni byli rozpláclí tam o nějakou skálu. A to je taky typický obraz. Jo, toho, že člověk si na něco sahne, najednou mu to jakoby jde a tak toho teda zneužije logicky, protože prostě ještě to neumí využívat vlastně nějak harmonicky. Otázkou, která vlastně souvisí tady s tím, a pozorujeme to v životě velmi často, jsou případy lidí, to je častěji jaksi zřetelné, jo, kdy ten archetyp mana začne být jako aktivní, když někdo, on to někde říká Jung, a mají k tomu určitě blíž teda introverti, samozřejmě sociálně za to, se stávají tou institucí. Jo, pak jsou to ty osobnosti. Já se pamatuju, že jsem jednou viděl dokument o Tarkovském, to bylo nádherný, tam on tam byl takhle, měl takovou kazatelnu, trochu by se dalo říct, tam byli ty adepti toho režisérského řemesla. On hodně přísně na ně zhlížel a řekl, jak jste tady, většina z vás je tady k ničemu. Možná 2-3 udělají něco zajímavého. Jo, to je vlastně jako, tam cítíte tu moc a ten způsob, jak je, ten dokument je mimochodem skvělý, jo. Tam je vlastně pak vidíte i, jak je zžíraný právě rakovinou a dokonce je tam moment, ve kterým se ho ten, kdo točí ten dokument, ptá, protože on i během toho dokumentu zemřel, jo. Tak se ho ptá, jako, jak je to teda s tou nesmrtelností a on říká, o tom jsem nikdy nepochyboval. Jo, pohybuje se vlastně jinde už ten člověk, jako v této rovině a Teď jde o to, že potíž archetypu mana spočívá v tom, že
ta energie působí univerzálně, všesměrně. A člověk, který s tím archetypem je v kontaktu, není zdrojem té moci. On není zdrojem té síly, ale to je tajemství, to je právě proto se tomu říká nepřítel poznání. Protože tak jako se málo kdo bude identifikovat se strachem, a tak jako přece jenom dost lidí už jako v jistým smyslu je schopno relativizovat rozumové schopnosti. Jo, neříkám, že se zbavějí zdravýho rozumu, ale že na něm jako nezůstanou, jo, že jsou schopní jít dál. Tak ta moc je v tomhle smyslu neuvěřitelně svůdná. Je velmi těžký odolat tomuhle tomu a nestat se vlastně někým, kdo tu moc jako využívá. Ať podívejte se na celý systém guruovský, jo? Podívejte se na všechny ty lidi, kteří ani nemají žádnou moc, stačí jenom, že to vypadá, že jí mají. A co to vlastně jako provádí jenom v lidském světě, jo? Guru Jara, vynikající prostě případ, jo? Ale to je vlastně jenom ten křiklavý případ toho, jakoby takových lidí je mraky, jo? Mraky. Se pamatuju na jeden strašně zajímavý, a to může to být až jako podprahový, jo. Já mám rád tu synchronicitu. A pamatuju si, že jsem jednou, když jsem učil ve škole, tak jsem, ty lidi byli takový zabržděný, jo. Já jsem si říkal, myslel jsem, že sem jdou se něco jako naučit, jo. Ne, oni tam jako bojujou o to, aby nemuseli nic udělat. A já jsem potom jako už fakt zezoufal, si jsem jim říkal, víte co, říkal jsem tomu diskuzní příspěvky, jo, že musí prostě každý z těch studentů jednou za ten semestr předstoupit před ty ostatní a něco jim jako říct, zpracovat téma a nějak ho sdělit. Jo. No teď jo, nic, to nemá cenu to líčit všechny, co tam kolem toho se odehrávalo. Jo. Ale vím, že potom to se nějak rozběhlo přes ohromný odpor jako těch lidí. A vím, že jedna ta dívka potom přinesla nesmírně zajímavý příspěvek o takové církvi, která se jmenuje scientistická. Možná o nich něco víte, jo? Pracují právě velmi jako sofistikovaně, co se týče teda té moci. A pracují i tak, že oni vlastně si ty lidi odchytávají, mají to asi nějak, jsou školení, že zachytnou nejistotu. Jo? Oni stojí, vidějí dav, jak kolem nich proudí, a když vidějí nějakou auru, jo, která je taková jako rozechvělá, nejistá, tak okamžitě nabídnou nějaký, myslím, že tomu říkají oxfordský, to je dobrý, že na to člověk hnedka naskakuje, oxfordský dotazník osobnosti. A na tom vám nějak, a myslím, že používají ten přístroj, který odhaluje lež, jo, když vlastně ten detektor lži, jo, takže vlastně oni se vás na něco ptají, vy mi se odpovídáte a oni pak vám teda udělají nějaký obraz, který samozřejmě se nějak jako trefí do toho vašeho vnitřního pocitu, pak vás oddělejí od vaší rodiny, řeknou, že vaši rodiče jsou vaši nepřátelé, nejbližší lidi jsou vaši nepřátelé, ty konzultace jsou hodně drahé, ale řeknou, to vůbec nevadí, tady se zadlužíte, prostě to všechno nám později vrátíte. A ve chvíli, kdy jim dlužíte 500 000, rozhádali jste se všema, který ve vašem životě něco znamenali, tak vám zbývá tady rodina těch scientistů, že jo, pro který pak pracujete a odpracováváte si ten dluh, takže se z vás stanou perfektní ovce. Že jo, vlastně. No a já jsem takhle šel do metra a vidím zrovna tam dva lovce, jo, jako něco slyším oxfordský dotazník osobnosti, tak jsem schválně takhle vyzářil takovou jako určitou nejistotu. A oni hned prostě fakt jako hned byli u mě. Máme pro vás, nemáte zájem oxfordský dotazník osobnosti? A já jsem jim říkal, vy jste ty scientisti, ne? A on, ten jeden říkal tomu druhému, takže nemá zájem. Ale ono totiž, víte co, když se dostáváme vlastně k této úrovni, tak musíme říct, a vlastně zatím mluvím o tom, a funguje to v duchovním životě takhle vlastně obecně. My jsme vyzvani k tomu, abychom rostli, ale ve chvíli, kdy z jakýhokoliv důvodu je ten růst zastavený, tak nastává vlastně regres a dezintegrace. Jo, proto se mnoho lidí, kteří v určitou fázi svého vývoje byli nesmírně zajímaví a slibní,
a skutečně se zdálo, že jako reprezentují vlastně nějaký druh jako rozvoje. Mám dojem, že se to mu říká, že se stali svojí vlastní karikaturou. Jo, a speciálně to se týká právě archetypu moci, jo, toho archetypu mana. Protože ono je to pak už jako lepší v podstatě opakovat, myslím si, že třeba Freud, jo, v tomhletom smyslu, k tomu má velmi blízko. Z určitýho pohledu, vlastně zvlášť jako jak se posouvá ten vývoj, jo, a víc je vidět jako určitý struktury, které za jeho času třeba tolik vidět nebyly. Tak se vlastně v jistém smyslu může už jenom, myslím, že Jung někde říkal, když chcete nějakého filozofa opravdu zesměšnit, dneska už stačí číst ho nahlas. To nebudu jmenovat, jo, on tam je konkrétní v tomhletom. Tak to je ten moment. Jo, to je ten moment. Je to vlastně moment, kdy přestává ten růst, jsou tam mantry, ty se opakují dokola, je to tak proto, že si to myslíme, jo, vznikají sekty a zacyklený energetický kruhy, jo, začarovaný kruhy. A to se děje právě proto, že pro toho nositele té mana energie je ohromně obtížný skutečně bytostně pochopit, že on není zdrojem té síly. On ji může transformovat. On může jí umožňovat nějaký průběh, jo? Může jí jakoby posílat, může jí přijímat a někam jí posílat. Ale on není tím zdrojem. Proto je to mana. Jo? Ta mana vlastně znamená univerzálně působící energie. Není možný si ji splíst s žádným člověkem. Jo? Indiáni v tomhle byli samozřejmě daleko moudřejší než my. Jako každý, kdo se řídí instinktem, kdo je vlastně ten takzvaný primitiv, tak oni říkají, člověka nemůžete nikdy zbožňovat, ani zbožťovat. To prostě v žádném případě není možný. Člověk je prostě v podstatě synonym pro omyl a určitý druh zoufalství a klopotnosti. Jo? To je lidský úděl, takhle na tom jsme. Proto oni, pokud jako k něčemu kladou skutečně jako božský význam, tak jsou to živly. Živly prostě, jo, jsou tou silou, která pro ně je mana. Jo, oheň, voda. Jo, to je prostě ta síla, ve které ta mana není personifikovatelná. Nemůžete říct, tenhle člověk je oheň. Prostě, jo. Tenhle ten člověk jako má oheň. Prostě nesmysl. Jo, jako to i ten rozum náš jako tam trošku zaškobrtne, že jo, pokud by to takhle mělo být. Takže vlastně jakoby, tam je přirozená hygiena, která tu mana energii prostě vždycky znovu pošle dál, vždycky ji pošle k těm živlům, jo? Pošle ji tam, kde kam skutečně patří a kde je nepersonifikovatelná. Takže pokud člověk, a mám dojem, že i ten Jung to říká, že na úrovni mana archetypu se už dotýkáme bytostného já, ta potíž je v tom, a tam je ta hranice vlastně, proto jsem tady použil slovo magie. Protože mana, archetypy, všechny jsou ještě pořád nějak vázány magií. To znamená, je tam nějaká vůle, nějaký chtění. Ať už je to chtění dobrého, anebo v případě černé magie chtění něčeho negativního. Je to chtění. Jo? Proto vlastně osvobození z archetypu mana, tedy uvolnění z této energie, dochází k němu ve chvíli, kdy člověk se stává spíše mystikem, tedy on není tím, kdo něco dělá, ale on je tím, kdo něco žije. To je ten rozdíl. Jo, ten mák si připraví, mimochodem teda Honza Mašek natočil dost hezký film, který se jmenuje Arvét, jo, kdybyste to chtěli se na to podívat. Dokonce jsem byl překvapený, byl jsem na tom v nějakém klubovém kině, celkem jako tam bylo asi 40 lidí a odešel jenom jeden, ten to pochopil, že to není pro něj po 5 minutách. Jo. Film je poměrně náročný, ale a právě je tam to zahušťování té magické energie, jo, toho, a je to teda na základě nějakého skutečného příběhu, tady byl nějaký takový člověk, který se jmenoval Arvét Smíchovský, a je to, myslím, docela zdařile se to jako povedlo přenést, musíte vydržet asi hodinu, jo. Něčeho, co si říkáte, to pro boha, co to je za prostě nesmysl. Ale zhruba po hodině člověk, teda aspoň mně se to povedlo se na to naladit a byl jsem potom rád, že jsem teda jako si to dal, protože tam to právě uvidíte vlastně, co je ten problém té magie.
jo, toho chtění, toho jako znám ten způsob, mám ten návod, půjdu tímhle směrem a ono se mi to tam odevře, jo, ta energie. A samozřejmě tím člověk pořád zůstává tím mágem, tedy v zajetí archetypu mana. Ale pokud je ochotný i tohle to pustit a vlastně přistoupit na to, co ten Ježíš pochopil na tom kříži, že jo, ne jak já chci, ale jak ty chceš. A dokonce bych řekl, že v současné době to paradigma je posunutý, protože i z té druhé strany přichází jako přátelská a partnerská energie. To znamená, ne jak jako, tam není jako diktátor, jo, tam je taky partner, který vlastně usiluje o ten dialog. A ten mystik je tím, kdo vede svým životem a svým prožitkem, vede ten dialog s tím tvůrcem. Jo, a to je potom samozřejmě možný označovat, nevím, jestli úplně jako štěstí, ale jako naplnění. A mám dojem, že tím bychom mohli říct, že se člověk dostává k integraci, teda nevím, jestli se dá bytostný já integrovat, ale dostává se do sféry bytostného já. Proto jsem si říkal, že Červená kniha od Junga je velmi zvláštní tím, že taky popisuje jakýsi proces nějakého vývoje, ale závěr té Červené knihy je vlastně jako, bych to řekl, chvaloreč na bytostné já. Jo. Tam celou dobu mluví vědec, kterýmu se něco děje a on se snaží vědecky to jako uchopit, ale poslední 3-4 strany, nebo možná jich je víc, je jim óda na bytostné já. O, jak je to úžasné, o, jak je to fantastické. O, jak je to naplňující, o, jak je to krásné. Jo. Až tam jsem to přestal číst, protože už jsem pochopil, že už se tam nic víc nedovím. A věděl jsem, že to je jeho vyznání. Jo. Bylo to jeho vyznání vlastně směrem k tomu bytostnému já. Je to trochu pochopitelný? Malinko. Malinko, no to víš. Jo. Hele, uvidíš, až tam budeš. Jako, nebo možná už tam seš. Tak. Až to. Vždycky je nejlepší, když to člověk pak zažívá. Jo. Jako ono si o tom číst. To je jedna věc, ale jako pak, když ten kurz jako je vzanej vážně, tak to je nejlepší, co může být. Pak člověk zjistí, že to fakt jako nejsou teorie. A ten potenciál je v každém. Samozřejmě. Pochopitelně. To je vlastně, vemte si, že ta božská jiskra, která je v každém stvoření, a lidský stvoření má určitý druh, nebo to, jak to člověk vnímá, jestli je to vlastně úděl, anebo teda dar, protože někdy je to velmi obtížný jako vůbec rozlišit. Ale v každém případě tady ta jiskra je to, co tvoří vlastně základní motiv lidského nebo vůbec existence. No a pak teda se spíš setkáváme s tím, co nás od té jiskry vzdaluje. Že? U malých dětí tam je jiskra prostě svítí, září, jak si řeklo by se, bez omezení. Jo? Tam jsme, myslím, omezující faktory hlavně my, že jo, protože ty rodiče chodí k těm terapeutům a bolí je ta hlava, nemůžou spát a nejradši by jiskru zhasili. A když se jim to pak podaří, tak zase taky nejsou spokojení, že jo. Jo, takže spíš bych řekl, že tohle je skutečně jako je univerzálně přítomný, jo. Neznám jedinýho člověka, který by tohle v sobě neměl. Ale může to být hodně hluboko. Tak si zapomenu to. To určitě ano. Mě napadá, jak jsi někdy říkal Jungovo, že ego zapadá požár, ve kterém samo schoří. Dá se na to nahlížet, že ego je jako fénix? Nevím, já si myslím, že ne. Ten fénix vlastně je ze zkušenosti řečeno ta energie v nás, která se potřebuje transformovat. Protože tím, jak se ten vesmír rozvíjí a učí, tak určitá, řekněme, dosavadní konstelace, ve které žijeme, už je nedostatečná. Tam může jistě hrát roli i to ego právě, jo? Který už říká dobrý, v pohodě. Jako. Já jsem si to tak, jako, pak jsem zjistil, po tom, čím jsem prošel, tak jsem si říkal, to je strašně zajímavý. Já jsem si, jako, neměl jsem to tak, že bych jako si řekl, ten můj život je úplně na hovno, jo. To ne, ale myslím si, že tam bylo mnoho věcí, které už jsem považoval tak jako v klidu si to jako
co? V pohodě. Jo, jako možná dokonce nějaký autopilot už tam prostě jako byl nastavený, jo. A to je, to si myslím, že je přesně to, co právě ty koncepty vlastně tvoří to ego. A pokud je ta bytost dostatečně silná, tak vytvoří něco, co to rozbije. Jo, řekněme, že možná to ego se podílí na tom, co odděluje člověka od té jeho podstaty. Ale to, co je tou podstatou, bude spíš pravděpodobněji, nebo z té zkušenosti to tak je, bude to, co je právě připravený se proměnit a co se proměnit vlastně musí. Protože ten vesmír je živý a on se taky proměňuje. On prostě pokračuje dál. Jo, to, že my si myslíme, že už něco jako víme, nebo umíme, nebo něco jsme, to jako je vlastně dost irrelevantní. Jo, tváří v tvář tomu, co jaksi je připraveno, nebo co už je aktivováno, co je někde jaksi už žito a ten vesmír už tam je. A ten vesmír znovu klade tu otázku, jako kde seš ty, že jo? A tam je jako chvíle pro toho Fénixe. Jo, to znamená, tam musí jako zemřít to starý a musí se zrodit to nový. Takhle si myslím, že to je. To ego spíš bych řekl, že může být něco, co tomu velmi účinným způsobem brání a co nemůže překonat božskou jiskru. Určitě to nedokáže. Jo? Proto ten Jung říká, že jediný, co ego ve skutečnosti dělá, je, že zakládá požár, ve kterém samo schoří. To tak skutečně zkušenost jako říká. Jo? A jako může to být až tak, že třeba někoho dotlačí až k sebevraždě. To všechno jako je možný. Ale nemůže jako vygumovat smysl. Jo? Nemůže vygumovat podstatu. Že ono není. Ono tou podstatou není. Ono si na ní dobře umí hrát. Ale jako s podstatou vlastně jako nemá mnoho společného. Je jejím odleskem, odrazem, přívěškem. Ale není jejím zdrojem. Ten je jinde. A proto bych řekl, že vlastně třeba, nevím, jestli nejdál nedošli v tomhletom ty Indové, kteří říkají, že vlastně existuje právě, že ta podstata, oni ji označují jako purušu, jo? Říkají, že ten puruša, to je to v nás, co je netečný, nehybný, neměnný, samý šílený adjektiva prostě, jo? Něco, co jako ego okamžitě prostě se bouří. Jaký netečný, jaký neměnný, jaký neúčastný prostě, jo? Pozorovatel. Jo? A to je ta podstata. A pak říkají teda to, oni jdou, jak říkám, pro mě oni jsou fakt v tomhletom skutečně jako velmi, velmi daleko, když mluví o tom, že tady je ta prakrty, což my tomu říkáme hmota, oni tomu říkají prakrty a říkají, že vlastně prakrty a jako nejjemnější projevy prakrty je to, čemu my říkáme inteligence a my si myslíme, že to nemá jako hmotný původ. A oni říkají, že to jsou velmi jemný projevy tedy prakrty, jo? Tedy hmotného světa. A to je jako proto, protože je potřeba purušu osvobodit. Protože, a to je taky zajímavý, puruša je vlastně zamotaný do prakrty. On je zamotaný do prakrty, je potřeba ho osvobodit tím, že si uvědomí, že je nehybný, netečný, neměnný pozorovatel. Pak samozřejmě ta otázka, kterou tam spíš vnucují Evropani, je jako, jak je možný, že poruše vůbec potřebuje nějaké osvobození, že jo? A jak se to mohlo stát? A mně to občas přijde, že tu dobrou odpověď na to nabízí Pavel Černý, který komunikuje s nějakým stvořitelskou energií. A když se ptal, proč tady je svět, tak ten stvořitel řekl, no, já jsem na chvíli ztratil koncentrovanost. Tím to celý vzniklo. To tady vlastně nemá být. Vzniklo to jako tím, že jsem na chvíli se přestal soustředit. Ale nabízím duchovní cestu jako možnost návratu do stavu puruši. Jo? A to pak to najednou dává lepší smysl. Jo? Pak najednou tomu člověk líp rozumí. A je ego neměné, nebo se nějak vyvíjí, když on vlastně se nějak vyjádřil, že mé ego se pomalu stává mnou, nebo jak to řekl? Já si myslím, ale že tím on nemluvil, nebo takhle to chápu já, že on nemluvil o tom, že se jeho ego vyvíjí. Já bych ty spíš modernější řečí bych řekl, jako trochu přestává prudit. Trochu míň prudí.
Jo, trochu víc jako je ochotný spolupracovat, jako připojit se, přidat se, jo, což je, řekl bych, vlastně určitý druh vnitřní úlevy a osvobození, jo, když to ego už nestojí jako čistě v opozici, ale i tak stejně k němu je dobrý vždycky zůstat jako v nějaký bdělosti a ostražitosti, že jo. Poněvadž, jako řečeno technologicky, nevím, jestli to nebude teď pro některý příliš složitý, ale vlastně ten vesmír funguje tak, že se jakoby nadechuje a vydechuje, jo. Ten nádech bychom mohli říct, že je stav, ve kterém hmota tady není, ten Purusha je plně sám v sobě a zpracovává zkušenosti, jo. A pak je výdech, to je vlastně rozvoj toho světa, jo, to je vlastně to, co žijeme teď. A otázkou je, nevíme, jako kolikrát už tady to proběhlo, ale je zcela jasný, a to dneska říkají dokonce už i vědci, že tenhle vesmír je neuvěřitelně jako pokročilý v tom, jak rychle se učí. Že rozhodně tady nemůže být poprvý. To dokonce připouštějí dneska i jako rozumní lidi. Jo? Jako, a tím zdrojem ega je to, co ten vesmír už jako umí. To, co on už zná. Myslím si, že Ondřej Sekora má skvělou postavu Brouka Pytlíka. To je právě ten, který se narodil v kině a všechno toto viděl, všechno to ví. Jo? A to je vlastně zdroj ega. Jo? To ego je, není žádná jako tupá energie, je to energie všeho, co vesmír už má uložený v té své knihovně a prostě to umí a ví. Přesto ale ho zajímá možnost jako pokročit někam dál a to je ta přítomnost. Jo, tam je ta božská jiskra. A to ego, proto to ego je vždycky až jako zatím. Protože pokud by chtělo být v prostřed, řekněme, dění, tedy v přítomnosti, tak musí opustit tuhle pozici. A tím už přestává být egem. Jo, tam je jediný moment, kdy bychom mohli mluvit o tom, že se ego jako rozpustí a rozplyne. Jo, protože je to takový ten moment, sice všechno vím, všechny návody mám přečtený, přesně to vím, jak to funguje, jo? Jaký ty dechy mají být a jaký to potom přichází, to na břiše už, jo, jo, jasně, jako tohle to. Já vždycky jsem říkal ten příklad, dneska jsem ho napsal už i do knihy, tak to můžu říct zcela volně, že jsem měl tu manželku první, která byla taková hodně inteligentní a měla velký, díky tomu velký problém s orgazmem, že jo. A teď jako ona to chvilku zkoušela to brát, takže to je i jako můj problém. To jsem chvilku s ní sdílel, ale ačkoliv jsem byl hodně mladý, tak jsem pak už pochopil, že to vlastně jako vůbec není můj problém, takže jsem se tím přestal zabývat. A jednou se stalo, to jsem byl sám překvapený, že najednou vidím trochu jako něco jiného se tam odehrává, jo, jako říkám si, Hergot, jako to je zajímavý, že by přece jenom jako něco tady jako bylo zajímavějšího. A na to ona najednou řekla, já snad budu. Jo, a skutečně geniálně se jí podařilo to přesunout zpátky tam, kde to celou dobu bylo. Takže to jako zabrzdila. A já si myslím, že to je tenhle moment. Jo. To je ten moment toho, že jsme v tom egu, to znamená, jsme mimo přítomnost. Jo, jsme mimo bytí, jsme mimo existenci. A může se nám stát, olala, jako, co se to děje, člověk je na to bogánu a jede, to samo, kam asi, jo, a tam už není ego, protože nemá žádnou kontrolu, jo, protože nemůže vůbec nic kontrolovat a to je, si myslím, jakoby, toto je ten zvláštní druh dialogu, který tam probíhá. Ale samozřejmě sekundárně je ego skvělý v tom, že nepřímo a negativně ohromně podporuje vývoj. Tak jako Brouk Pytlík. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli by nešlo třeba s egem začít spolupracovat skrze to, že ho budeš brát tak, že je to takovej tvůj soukromý manipulátor tebe sama, že ti ukazuje všechny ty neintegrované části tebe, takže ho můžeš vlastně takhle používat, že se ho naučíš jako pozorovat. Vlastně jestli by to třeba nešlo. Jako. Takhle to určitě ne. A já myslím, že Purusha to takhle dělá celou dobu. A docela dobře se tím může i bavit. No jasně, no. Tak já se pak taky, jako když dokážu od toho si vytvořit ten emoční jako odstup, že mu na to neskočím, tak vlastně já jsem začala hodně používat právě takový to je teda zajímavý, opravdu. To je fakt zajímavý, prostě co se to tady teďka děje. Jo, jo.
Ale samozřejmě k tomu člověk občas jako i tak jako sklouzne zpátky. No. Ego není hloupý, jo. Ego je jako jeden z nejinformovanějších elementů ve vesmíru. Mně jako mi přijde, že člověk občas jako si myslí, že ho přesně chytil a v ten moment, a to tak vůbec ale není, že jo, protože jakmile si jako myslí, že ho má, tak ho naopak vůbec nemá a on nemá ho a vlastně se sebe lže a někdy je to těžké jako rozpoznat, kde se jako nacházím v tom sebe klamu, sebe sama, kdy jako ale věřím opravdu tomu, že je to tak, jak teďka to jako reprezentuju, ale pár dní na to si řeknu, no jak prostě jsem si mohla myslet, že to takhle vlastně bylo, jo. Že je to fakt jako zajímavý rozpoznávat ty vrstvy té sebepravdy a sebe lží skrze to ego a pak i tu vlastně, jak to říct, opravdu tu bytost energie té hmoty, kterou ti to pak jako blokuje, to prožívání skrze tu hmotu. Víš, že prostě člověk by věřil, že to tam má jako integrovaný. Že víš, jako, že to, co říká, opravdu vendává, ale pak ta realita se tím neslučuje, říkáš si, jako proč? A nakonec prostě je to prostě v těch vrstvách jako strašně daleko. No. Prostě je to, jak říkáš, je to zajímavý. Tak má k tomu ještě někdo něco? To jsme se teda pustili rovnou takhle. Já jsem se obával, že se budeme věnovat nějaký současný politický pitomosti. A my jsme hezky u podstaty. To je dobře. Mohla bych se teda ještě zeptat. Ano. Mě by právě zajímalo, když jsem mluvil o té úrovni jako maně, tak já jsem jako měla za to, že do té many budeš jako uznávaný a schopný s tím zpracovat jenom tehdy, když se právě odprostíš nějakých těch ego záměrů. A že jako nějakou tu práci jako i v té duchovní cestě a vlastně mě vůbec nenapadlo, že ti v tom může pomáhat i ta temnota nějakým způsobem jako manifestovat se skrze tebe vlastně na této tý úrovni, že mě, já jsem nevím, proč měla za to právě, že tam jako tě to nemůže pustit, když tam máš nějaký tento záměr, nebo nevím, těžko říct jako asi. Já jsem docela rád za tady ten příspěvek, protože já jsem uvažoval o tom, jestli uvést takový jeden konkrétní příklad, který můžete najít u Castanedy a je, mně se zdá vlastně v něčem velmi ilustrativní. Tady, co se týče těch otázek, jo, který tady kolem toho jsou. On tam vlastně popisuje, nevím, jestli je to čtvrtá nebo pátá kniha, já jsem to pak už v jeden moment přestal číst, protože už jsem si říkal, já jsem, nevím, jak se ta kniha jmenovala, ale začal jsem jí číst čtyřikrát. Čtyřikrát jsem došel do úplně stejného místa a říkal jsem si, zpočátku jsem si pořád říkal, určitě jsem se ztratil, určitě jsem to, nechápu to, prostě musím znovu celý. A pak jsem si řekl, ono je ale taky možný, že se ztratil ten člověk. A už jsem to jako neřešil, jo. Ale někde předtím je právě ta celá jeho práce začíná být poměrně dost komplikovaná právě ve chvíli, kdy vlastně odchází ten mistr, který se tady jmenuje Don Juan a je to vlastně šamán a ten celou dobu zasvěcuje toho Castanedu a říká mu, já už vlastně dál tady nebudu tebe doprovázet a učit a vlastně musíš ty, jo, ty musíš převzít tu zodpovědnost, ty musíš převzít vlastně jakoby nějaký druh odpovědnosti a práci s tou sílou. A když je jejich poslední setkání, tak on ho vezme na takový zvláštní palouk, který končí ostrým ostrohem a pod ním je kilometrová propast. Na tohle místo ho vezme a řekne mu, dneska se vidíme naposledy. Od zítřka jsem jenom kámen na tvý cestě. A teď jako on, uf, teď seš dojmutej. Teď on ho učí roky, že jo, co to je, jako zvládat svůj vnitřní svět. Teď on ani najednou neví, jestli jako vůbec může si dovolit jako být dojmutý. Tak ten se mu začne smát a říká, to je přece jasný, že jsi dojmutý. Já jsem taky dojmutý. To je normální. Jsme lidi. Bojovník tomu jenom nepropadá. On jasně, že má prostě city, má i emoce. On jim jenom nepropadá. To je všechno. Tak jsme dojmutý, no, vidíme se naposled. V pořádku. A proč jsem tě vzal sem, mu říká. Tady žil kmen bojovníků, kteří se řídili nepsanými pravidly. Všichni je ctili. To je vlastně to, o čem ty jsi mluvila. A stalo se, ne často, ale mohlo se to stát a stalo se to, že někdo ta pravidla překročil. Zásadním způsobem. Následoval soud společný a nebyl jiný trest než smrt.
A vykonával se ten trest tak, že ten člověk si stoupnul na ten ostroh, na kraji toho ostrohu, všichni namířili na něj šíp a všichni vypustili ten šíp do jeho srdce v jeden jediný moment. A teď on mu říká, no a který to je moment? Aha. Teď on samozřejmě je věrný euroamerický tradici, takže neví. My jako víme, jak udělat atomovou bombu, že jo? Ale jako takovýhle jednoduchý věci, to my nevíme. Když pocítí strach, když v jeho srdci se objeví strach, všichni vyšlou ten šíp a říká, a myslíš, že mohl nějak přežít svoji vlastní popravu? Samozřejmě, že to neví. No mohl, když se tam ten strach neobjevil. To je přece jasný. A když v klidu přešel do svého domova, sledovaný těma bojovníkama, beze strachu, se vrátil k sobě domů. A pak to, co udělal, měnilo zákon. Protože on věděl, co dělá. Jestliže nepocítil strach, pak věděl, co dělá. Kdyby ten strach pocítil, pak mluvíme o regresu, mluvíme o tom, že byl překonaný, přemožený archetypama a logicky padá někam zase zpátky. Jo? A proto vlastně je jako znehodnocený v tomto smyslu. Jo? Ale ten, kdo to ví, tak může projít i takovouhle zkouškou. A já vždycky říkám, když tohle někomu přibližuju, nemusí jako jít takhle daleko v těch představách. Jo? Ale může si uvědomit, co to je v momentě, kdy na něj je upřená pozornost. Kdy on sám upře pozornost do svého vnitřního světa. A například začne zkoumat svoje motivy. A začne se ptát, proč dělá to a proč nedělá tady to. A proč dopustil tady to? A proč tady to nedopustil? Jo, to je moment vlastně, ve kterém je vystaven pomyslným šípům těch bojovníků. A samozřejmě měl by taky být natolik poctivý sám k sobě, aby byl schopný si říct, no jo, tak tohle jsem prostě teďka ještě nezvládl. Mě vyprávěla jedna taková jasnovidka, že se jí to jednou stalo, že takhle jednou nějak meditovala a furt chtěla jako růst. A říkala, ty já vůbec nevím, jak se to stalo, já jsem najednou byla. Takhle mě to jako vyvedlo takhle nahoru někam. Teď oni na mě jenom koukli. Já jsem utíkala jako cukrář. No, jako nakoukla tam, nepatřila tam, rychle šla pryč zase, jo, protože prostě tam nemá co dělat. Ale jakou cestu už tam, už má o čem špekulovat, že už může hledat, jak si možnost postoupit dál. Takže myslím si, že v tomhle smyslu ta temnota dává smysl, když je teda jako když do ní člověk jde vědomě, jo? Něco jiného je, když tě uchopí temnota a manipuluje s tebou, jo? Tak to potom člověk nedělá věci, na které je nějak zvlášť hrdej. Ale pokud překročí hranici vědomě, já miluju ten příběh, já se teďka píšu takový knihy, takovou knihu, takový povídky, se snažím psát, který jako zachycují tyhle ty příběhy, jo? A řeknu vám jeden, který přesně je tady o tom. Jo? A to teda, Castaneda si to mohl vymyslet, jo? Tady to si zase můžete říct, že jsem si to třeba vymyslel já. Ale je to, mají to i policajti napsaný v protokolech, jo? Když to budete hledat, tak tam najdete. Představte si, co se třeba může stát. Když člověk ví, co dělá. Existoval bojovník, kterýmu se říká Geronimo. Ten Geronimo vlastně to byl dost velký šamán, který začal svoji dráhu tak zvláštně, že jo. On chtěl žít jako obyčejný normální apáč, že jo, vezme si ženu, bude s ním mít děti, bude se starat o tu rodinu. Opakovaně zažil to, že když ty vojáci si počkali, až tam nejsou ty bojovníci, že jo, a pak vyvraždili tu vesnici. Jo. On jednou dokonce viděl prostě smrt svých dětí, jako ani nemohl nic dělat, jenom na to koukal. Tak celkem jako normální člověk šel do lesa a naříkal nad svým osudem, plakal a zoufal si. A v tu chvíli se ozvala ta mocnost, jo, něco bytostného. A sdělilo mu to něco takového. Jasně, máš všechny důvody naříkat nad svým životem. Ten život ztratil smysl vůbec dřív, než ho mohl nějaký získat. To je jasný. Klidně odejdi zpátky do nebytí. No nebo si vzpomeň, proč ses narodil. A on si na to vzpomněl, uvědomil si, že se vlastně narodil přesně z toho důvodu, že ty Apači a ty Indiáni jsou jako takhle stísněný a že potřebují nějaký druh síly. A on tu sílu v sobě našel. Říká se, že nebyl nikdy zraněný,
že nikdy ho nezasahla žádná kulka. On sám teda vyhlásil válku Spojeným státům i Mexiku. A ty státy to vzali vážně, secakramensky vážně. Jo. On teda v té válce nikdy neprohrál. Ten příběh skutečně doporučuji prozkoumat. Jo. Ale teď tady nechci mluvit jenom tady o tom, to by bylo příliš široký téma. Nesmírně zajímavý je, jak Geronimo přišel ke svému jménu. Říká se, že byl svátek, zrovna nedávno to bylo, myslím, že to je 30. září, svátek svatého Jeronýma. Ten slavili v nějakém městě tak, že tam byl kněz. Ten kněz stál na pódiu, převlečený za toho svatého Jeronýma, celebroval mši. V tu chvíli otevřenou branou do toho města vešel takový jako divný Indián. Nebylo jasně, jestli není ožralej, se trošku jako potácel, trošku tak jako by napůl tančil, napůl se potácel, tak jako to ale ještě nebudil příliš velkou pozornost. Nějak se tímhle způsobem prodral pod to pódium, pak najednou vytáhnul luk a šíp a velmi rychlým zkušeným pohybem prostřelil krk tomu knězi. Ten padnul mrtvej. A ten Indián zase takovým podobným divným potácivým stylem jako vyběhnul z toho města ven. Oni se zpamatovali, najednou vojáci začali ho pronásledovat. Já jsem si, když tady to jako mi někdo vyprávěl, nebo já jsem to četl u toho Foresta Cartera, ta kniha se jmenuje Odvaj do vás do Sierra Madre. On tam vychází právě z vojenských kronik. Jsem si vzpomněl, možná si někdo z vás taky ještě vzpomene. Měli jsme takovýho záložníka ve fotbale, jmenoval se Antonín Panenka. Jo. A on, když běžel s míčem, tak to vypadalo dost podobně. Jo. Měl jaký strašně křivý nohy. A vždycky, když běžel, tak všichni jako trnuli, protože bylo jasný, že musí se o ty nohy jenom zakopnout a upadnout. Jo. Když potom měl míč, takže určitě zakopne o ten míč. A podobným způsobem, a já si pamatuju, že jednou, to jsme všichni užasli, prostě ve fotbalovém utkání, ten Panenka se nějak dostal k míči a běžel na bránu a za ním sprintovali dva obránci. Byli krok za ním. A on se takhle, jako ta kachna, takhle potácel. Bylo jasný, že musí ho mít, udělali dva kroky a mají ho, jo. Ale ono se to nestalo. On takhle se furt potácel, oni sprintovali a furt byli ten krok za ním, jo. Nešťastný brankář potom vyběhnul z brány a Panenka ho přehodil pěkně jako do brány. Byl gol. A takhle ten Indián vyběhnul z toho města a oni ho nemohli dostihnout. Jo? Úplně stejně jsem si říkal, to byl tak asi Panenka, ta inkarnace Geronima, nevím. Rozhodně ho prostě nechytili. A když všichni vyběhli ven z toho města, tak písku pouště se vynořili Indiáni, kteří tam byli v tom písku. Vylezli ven z toho písku, takhle byl, tím pádem vojáci byli obklíčeni, oni všechny zamordovali a to byla první Geronimova vojenská akce. A proto se jmenoval Geronimo. Jo, proto se mu říkalo Geronimo. A teď si představte, jo, uplyne mnoho let a tady v Praze je muzeum Náprstkovo muzeum, kde jsou prostě jako indiánský artefakty. A slouží tam takový pán, to byl, já jsem tam taky dělal nočního hlídače a měli jsme tam kolegu, ten kolega tam zůstal, teda myslím si, že dneska už tam možná není, právě po tom, co vám teďka chci jako vyprávět. A on je trošku jako nemocný, je diagnostikovaný jako schizofrenik, já jsem s ním jednou v životě mluvil. Nesmírně zajímavý člověk, nesmírně inteligentní, kultivovaný s jakýmsi napětím vnitřním, jo, což tyhle lidi někdy v sobě mívají. Mně se jednou dokonce stalo, no to sem úplně nepatří, jo, ale já jsem jednou zapomněl, že mám službu, protože když jsem měl svoji krizi, tak jsem jednou byl neviditelný. A to bylo strašně nepříjemné, protože jsem furt musel všem uhejbat, aby mě, na mě nešlápli. A byl jsem neviditelný i v autě. Já jsem pak jako jel autem domů a prostě i v tom autě jsem byl neviditelný. Já jsem furt musel ujíbat, protože všechny auta jeli jako skrz mě, jako kdybych tam jako nebyl. Jo. Jestli někdo sní o neviditelnosti, není to žádný, jako nic dobrýho na tom není. Jo. Je to spíš hrozný. Furt jenom, abyste prostě ujíbali. No a kvůli tomu, že jsem byl takhle v týhletým, v tomhle stavu té neviditelnosti, tak jsem zapomněl, že mám službu a protože tenhle pán bydlel nedaleko toho muzea, tak ho povolali. A on pak, já jsem pak četl jeho zápis, jo, který tam byl, bylo tam napsáno.
byl jsem vylákán, místo jako tady, jako mě, místo něho jsem byl vylákán, aby na mě byl veden útok místo něho. Po celou dobu mé služby kolem muzea objíždělo modré auto. Já jsem opravdu jel v modrém autě, ale ne tam tudy, jo, jako aspoň si toho nejsem vědom. Modré, bez řidiče. Služební lampou jsem se pokoušel prosvítit prostor pro řidiče, avšak pohyb vozu byl telepaticky spojen s pohybem mým i lampy. Takhle to tam bylo fakt napsané. Jo. Mým i lampy. Odcházím po dohodě s vedoucím. Zavolal jsem policii, nasazovat krk za jiné je jejich práce. Jo. Tak jenom, abyste si představili, co to bylo, co to je za týpka, jo? Tak ten tam s náma prostě sloužil. A nedávno za mnou přišel, nedávno, už je to taky několik let, jo? Za mnou přišel prostě kolega, který taky vlastně tam se mnou pracoval, ale on je velmi vyhlasný psycholog, takový fakt jako velký jako vzdělanec. A ten mi říkal, že on s nima udržuje dál nějaký kontakt s tím muzeem. Jo? Tak tam i byl přizván, jo? Jako odborná konzultace. K tomu, co se tam stalo. Stalo se toto. Tady ten člověk zamknul muzeum, to se vždycky zamklo, kolem 6. hodiny se zamklo muzeum a pak byla nejlepší chvíle. Jo. Hlídač se prochází muzeem. Má všechny tam exponáty prostě, může se kochat, jak dlouho chce. Nikdo ho neruší. Jo. Pak se teda spustějí ty pohybové čidla a je to. No a v téhle fázi tenhle ten člověk procházel tím muzeem, nejradši měl prej právě ty zbraně. A byla tam vitrína a ve vitríně luk, Jeronýmův luk a Jeronýmovy šípy tam jako byly. A on tam stojí, kochá se do momentu, kdy luk promluví. A luk říká, seš měkej, co na to vyndat mě z vitríny? No, nemusel ho dlouho přemluvat. Luk byl venku, je šípy. A Luk říká, jestli pak bys mě uměl pořádně napnout. Co by ne, jako napíná, že jo? No, Jeronýmo uměl daleko líp napnout. A navíc i se šípem. Tak přiloží šíp, napíná, Luk je pořád nespokojený, napíná, až Luk vystřelí. Šíp proletí oknem, přeletí ulici a druhým oknem proletí do protějšího výčepu a zabodne se vedle krku výčepního. září 30. A když mi to ten kamarád vyprávěl, tak jsem si říkal, úplně mě z toho mrazilo, protože jsem si říkal, se vracím zpátky k tomu tématu. Jo. Ten Jeronýmo musel vstoupit do veliký temnoty, protože on zabíjel lidi. On je prostě zabíjel. On dokonce zabíjel i svoje vlastní lidi. Jo. Když ty vojáci, když ty indiáni se nechali teda jako zmanipulovat, a to jako nebylo těžké, že ti umírají jim děti hladem a ženy hladem, no tak on vstoupí do té armády a prostě pak je teda konfrontovaný s Jeronýmem, že jo? A říká se, že prej to probíhalo tak, že ten Jeronýmo toho indiána musel prostě zabít. Oni teda si sundali ty hadry, ty vojenský. Pak se objeli jako bratři a potom ho ten Jeronýmo prostě zabil. Jo? To znamená, v tomto smyslu šel do temnoty hluboko. Hluboko vstupoval do té temnoty. A já si představuju to tak, že někde tam jako na té úrovni, kam člověk nevidí, a možná se o ní dozvídá něco skrze tu synchronicitu právě. Jo? Šťastnou shodou okolností může nahlídnout nějakou takovouhle věc, že prostě ta stvořitelská energie rozváže ten uzel. Když ten šíp se zabodne vedle krku hospodskýho a nějaký schizofrenik v tom sehraje zásadní roli, protože uslyší ten luk, který mohli slyšet spousta jiných lidí, ale prostě takhle se to stalo.
Jo, ve chvíli, kdy toto proběhne, tak přesně, tak nemusíte si o tom číst u nějakého Castanery, jako že prostě jak se posouvají vlastně hranice, ale můžeme si třeba představit, že ten člověk, který v tomto smyslu vstupuje do energie moci, tedy mocnosti, a jedná nějak s nějakou nezištností, jo, jako vlastně jedná tak, aby jako mohl si stát za tím, co dělá, i když je to vlastně v jistém smyslu překračuje vlastně zákon stvoření, že jo, který říká, že nemůžete ubližovat druhému člověku a nemůžete zabíjet druhého člověka. Nemůžete takové věci jen tak jako dělat. Že jo. A on je udělá a v tomto smyslu to skoro vypadá, jako kdyby mu jako kdyby to bylo, jako kdyby mu bylo sejmutý tohle břemeno, jo, který na sebe vzal. A takhle se mi zdá, že jako můžeme jaksi zachytávat stopy a odlesky toho, co se reálně děje. Někdy náhodou, někdy šťastnou shodou okolností. Jo. Takže tam bych řekl, jo, že mluvíme o praktický úrovni toho, jak funguje mana. Mana. Když člověk tam není chycený, že jo, když s tím není identifikovaný. Mimochodem je tam ještě, ten Forest Carter tam vypráví jeden detail. Ten Geronimo měl takovou kolegyni, celý život spolu vlastně byla taková spolubojovnice, kdy jednou zachránil život on jí, potom zase ona jemu. A ona potom umírá. A když umírá, tak za ní přijde ten nejvyšší. Jo, ten oni ho považují za nejvyšší stvoření jakoby toho ducha, toho, myslím, že mu říkají Utan nebo takhle nějak. A ten za ní přijde, jo, a něco po ní chce, aby tomu Geronimovi něco ukázala, co on mu ukázat nemůže. A oni pak spolu mluví a ona říká, tak co, jako žila jsem dobře? Jo, jako když teda přecházím teďka na tu druhou stranu. A on říká, no tak žila si dobře a příště to určitě bude lepší. Jak lepší, jako co bych třeba mohla zlepšovat? A on říká, no tak děti, že jsi zabíjela z nenávisti. No ale Geronimo taky, říká ona. A on říká, hele, tohle to nech na nás. To není tvoje věc. Jo, tam někde zase si to člověk může uvědomit. Jo? Jakoby, kde vlastně, proto si myslím, že se říká, že podle toho ovoce poznáte povahu těch skutků. Podle toho ovoce. No jo, tak jsme se dostali do takovejhle rovin. Co se změnilo potom, co jsi zažil? Co se změnilo? Já myslím, že se nic moc nezměnilo. Já vlastně, jakoby, pokud bych to mohl říct takhle, tak bych musel říct, nebo ty myslíš ten průchod tou smrtí? No. Jo. No tak co by se změnilo? No. Hodně toho umřelo. Strach ne. Já jsem v jednu chvíli, já jsem spíš byl jako překvapený tím, že jak vlastně odchází ta energie. Já jsem nevěděl nejdřív vůbec, co mi je. Jo. Pak mi řekli ty doktoři, nejdřív si mysleli, že to je žloutenka. Ale od začátku už ten první doktor, se kterým jsem mluvil, byl trochu zmatený, říkal, ono to je divný, ono to vypadá, jako kdybyste měl žloutenku a zároveň to vypadá, jako kdybyste měl zánět žlučníku. Jako to jsou dvě věci, které jako nejsou, jako se asi nevyskytují pospolu. Jo. Buď teda máte to, nebo máte to. A teprve, takže vlastně nejdřív mě tam hospitalizovali, řekli, to je dobrý. Druhý den nějak podle krve řekli, je to dobrý, žloutenka typu A. Takže naše zkušenost je, že chlapi přichází, když je jim nejhůř. To je chvíle, kdy se to otáčí, takže si myslíme, že za 4 dny vás pustíme domů. Tom si říkal, to je fajn. No a pak najednou přišli, říkali, helejte se, ono se to furt nějak neotáčí. Asi vás teda domů nepustíme. A teprve asi za 7-8 dní přišla nějaká jejich největší kapacita a ta řekla, no máte ještě k tomu teda zánět žlučníku, jo? Že to se vyskytuje buď to nebo to, tak vy jste takovej nenasyta, že jste si to vzal obojí. No. A ono to vlastně fungovalo tak, jako, což jsem já nevěděl, že vlastně to fakt jako odpojilo, to tak jako, ty játra byly tak jako zničený, že prostě umřeli, jo? Přestali úplně fungovat. A to je zvláštní stav, který samozřejmě zpětně už to chápu líp, ale když jsem tím procházel, že já jsem si nejdřív myslel, to je třeba angína nějaká, jo, tak to je mi teď blbě, tak to pak jako se třeba zlepší.
ale ono se to furt nezlepšovalo. Naopak bylo to jako když každý den z nějaký energie, z nějakého kvanta energie, který máte k dispozici, jako ztratíte kus. A druhý den zase kus. A pak zase kus. A zase. A takhle to trvalo 14 dní. Já jsem potom někam si řekl, že jako jsem měl nějaké povinnosti taky, že? Tak jsem chtěl jim dostat, tak jsem takhle chtěl vzít kytaru a jako jít někam a já jsem tu kytaru neunes. Já si fakt myslím, že mě bylo tak těch 95 let. No. Ale co bylo nejzvláštnější na tom, tam bych řekl, že byl vlastně ten nejhorší stav, byl, když jsem takhle koukal před sebe jako do údolí, který je jako plný života, vlastně les tam je, stromy a ptáci a život. A mně to bylo úplně ukradený. Vůbec nic to se mnou nedělal, ale vůbec nic. Jako jo. Jediný, co bych mohl říct, že tam byla stopa pocitu, že to jako není úplně v pořádku. Ale jinak mě to bylo fakt jako úplně ukradený. No. A když jsem jako uvažoval o tom, že bych jako třeba i odešel, tak mě to nějak jako nevadilo. Mně naopak se v něčem zdálo, že by to nebylo špatné řešení. Jako, vezměte, kolik věcí prostě z člověka spadne. Jo, takže neměl strach, tam teda určitě nebyl, jako, ani stopa. Spíš jsem jako, když jsem zkoumal jakoby tu vnitřní úroveň toho, co se tam odehrává, tak jsem měl zvláštní silný pocit karmický očisty. Jako kdyby tam bylo něco prostě, co karmicky je hluboko právě si člověk se sebou nese a co je z něj jako snímáno tady tím způsobem. A měl jsem velmi silný pocit, že můj čas teda nenadešel, jo, jako k tomu, abych tady odsud odešel. Ten pocit byl, ne, že bych se jim nějak zvlášť jako zabýval, ale ten tam jako někde byl. A spíš mě potom docela mile překvapilo, když jsem napsal astrologovi, se kterým dlouhodobě spolupracuju, a psal jsem mu, co se mi jako děje, a on mi v zápětí asi za den, za dva mi napsal, to je teda zajímavý, protože koukám na tvůj horoskop, není vhodnější chvíle pro hlubokou karmickou očistu. Jsem říkal, to jsem rád, že to mám jako, že jedu podle plánu. Jak to jako popisuješ, tak mně to vlastně přijde, jako kdyby ty jsi prožil vlastně to, co třeba může prožívat ego, když se ho člověk snaží jako nějakým způsobem až odpozorovat a odúčastnit od tom svým životem, ono taky pak přestává reagovat na to, jestli tam jsou ptáci nebo nejsou, jestli jako pak ho to už nezajímá, vlastně může si pak říct, no já už nemám tady sílu nic řešit, až jako vlastně najednou zjistí, že ho tam jako někde můžeš mít, jako víš, jako stejně jako ty játra. Vlastně, víš, že to prostě třeba potřebuješ trošku. No tak každý to potřebuje, to je to, co jsem říkal na začátku, jo, že vlastně pokud člověk chce být ve spojení s podstatou, tak se prostě musí proměňovat. A já si teda myslím, že není lepší způsob, než zemřít a zrodit se. Jako ne, možná má někdo lepší, jako instantnější způsoby, ale jako tohle jako i tradiční. Lidi to používají fakt už dlouho. Celkem to funguje. Někdy začátkem srpna byl takový ten vrchol. No. Myslím, že 6. tuším, že je Solo Open. Já jsem den předtím jel ještě na nějakou přednášku, to vůbec nevím. Jako, no, prostě jsem tam jel. Ještě bylo výborný, že přijel Milan Buchta. Jako nejhorší dny jsem měl vlastně na dovolení v Itálii. Jo. Bylo, ale pak jsem teda si řekl, ne, dobrý, odjedeme domů, tam se trošku člověk ochladí, to zrovna byl ten vrchol těch veder tady, jo? To bylo nějakých těch 43, 44. A tenhle ten jeden den jsem jel na tu přednášku, Milan přijel v autě, který nemělo klimatizaci. Tam bylo asi 47 stupňů v tom autě. Tak já vodu, kterou jsem měl napití, jsem takhle se jenom polejval furt. Pak jsem nějak teda tu přednášku mám v takových mlhách lehkých, ale... To znamená, že to muselo být, no vlastně to nejhorší bylo kolem toho 6. 7. srpna, no. A vím, že potom jsme se nějak bavili o tom, že pak jsem měl mít koncert s kapelou, na který jsem samozřejmě přijel. A oni na mě koukali a říkali, ty jsi žlutej. A oči nebyly žlutý, ty byly oranžový, jako jo. Tak ty jako, běž domů. Tak to jsem byl za to jim vděčný, tak jsem šel domů a vlastně pak přišla moje přítelkyně, ještě jsme o tom trochu diskutovali a ona říkala, jo, tak prostě tě odvezu do té nemocnice, teda už jsem ani neprotestoval.
tak jsme tam odjeli. No. Říkal jsem si, jo, tak proč to nesvěřit doktorům, že jo. A měl jsem fakt štěstí, potkával jsem jenom příjemný, jako fakt milý, příjemný a kompetentní doktory. Jako se všema se dalo výborně komunikovat. I bylo hezký, že oni mi pak nasadili nějakou dietu v té nemocnici. Bylo skvělý, protože to, co nosili, jo. Já jsem to jednou zkusil ochutnat. Jako to vypadalo, to co přinesli, vypadalo jako zelenina, jo. Takový ten hrášek, mrkev a tohle. A chutnalo to jako když papír namočíte do škrobu, jo. Úplně jakhle stejně to chutnalo, takže jsem to rychle zase hnedka vyplivnul. A pak přinesli něco, co vypadalo jako zemlbába, jo. Tak jsem si říkal, konečně něco, co půjde jako jíst. A říkám, to je zemlbába, jako. A ta paní, co to nesla, tak říkala, ne, to je bílek s bramborama, nějak zapečený s bramborama, jo. A já říkám, tak to klidně zase hnedka odneste. A ona byla dobrá, ona říkala, dejte tomu šanci. A pak říkala, možná je to hnusnější, než to vypadá. Takže jako v nemocnici to bylo dobrý, jako tam byli dobrý, vtiplí a zábavní lidi, jako. Doktoři byli taky fajn. Všechno bylo jako, nemůžu si fakt stěžovat vůbec na nic. Proč? A jsem, opravdu musím říct, že jsem rád, spíš jako je, jako řekl bych, že se mi skutečně hodně ulevilo, hodně věcí se vyčistilo a samozřejmě, když pak mluvím s lidmi, kteří prošli podobnýma fázema, tak všichni řeknou, no, nejhorší je, že pak na to člověk zase zapomene. Takže udržet jako to vědomí tady tohohle toho, jako toho, že vlastně, jak bych to řekl, že ten život a ta podstata je fakt jako průzračná a jednoduchá. A člověk nemusí se nechat jako hypnotizovat dalšíma jako, a nabírat zase znovu jako další věci. Proč? Jako, no. Tak jsem zvědavý, jak dlouho mi to vydrží. Zatím to tak nějak cítím dobře. No. Ne, divili byste se, kolik věcí je mi úplně jedno. Úplně. A mnohem líp se konzultuje. Takže tě to uzemnilo a posadilo bys do té hmoty? Jako nejme si do hmoty, já bych spíš řekl do nějakého přijetí prostě té reality. No. Hmota nevím. No. To je, ta tančí svůj tanec. Prostě. Ten mě vždycky jako zajímal, ale není to víc než prakrty. Že jo? Ale ani míň. Ale tomu, já si myslím, že člověk spíš ztrácí svobodu tím ulpěním, jo? Tím, jak ty jsi to řekla, jo? Že člověk to může vidět a může být volný a svobodný a pak najednou ta prakrty, nebo co to je, nebo můžeme tomu říkat ego, ono je to jedno, jak tomu řekneme, nás vtáhne do toho dramatu. A najednou se účastníme, jo? Najednou si říkáme, no moment, jako, ne, takhle ne, jo? To je nespravedlivý, takhle by to nemělo být, jo. A v tomhle momentě ztrácíme tu svobodu, ztrácíme vlastně nezaujatost. Nezaujatost je svoboda. To neznamená, že člověk jako nemá soucítění. Ale prostě je nezaujatý. No. Nestojí na straně. Tamtý nebo onaký. No. No. Tak nevím, je k tomu ještě nějaký. Konec tady budeme bavit o mý chorobě. Ale víte, co ještě bylo teda, když už jsem v tom, tak to ještě nejzajímavější pro mě na tom bylo to, protože tomu samozřejmě něco předcházelo, že jo. To tady nebudu líčit vůbec. To je soukromí osobní. Ale zvláštní bylo, že jsem skutečně viděl jako narůstající příkoří. Ale tak půl roku, jo. Jako tak nejdřív drobná věc, člověk si řekne, dobrý, v pohodě, co? To přece zvládneme. Pak najednou větší, pak ještě větší, pak najednou jich bylo víc, pak to byla taková hromada už, jako veliká. A potom vlastně došlo do momentu, kdy prostě bylo zjevný, že se to děje jako s nějakým, nevím, řízeně, takhle bych to řekl, že je to řízený prostě, že to je normálně řízený. A já jsem si říkal, pak mi přišla nějaká zpráva od z nějakých jako jasnovidných prostě sfér, že vlastně to vypadá jako veliký zlo. Ale vůbec to není žádný zlo. Je to moje dohoda s velmi vysokýma bytostma, abych jako byl jako lepší člověk. A já jsem si pak řekl, a polipte mi prdel.
jako vy prostě jste někde, odkud vidíte všechno. My tady jsme v prostoru, kde nevidíme nic prostě, jo. Prakrty přes nás přetáhla prostě tolik filtrů, že vlastně si občas nejsme ani jistý existencí, jako jo. A vy tadyhle, jako, abych já byl lepší člověk, tak prý máme dohodu, že vy mě budete posílat tady svinstva do mýho života. Jako pro moje dobro. Polipte mi prdel, jako. A v podstatě jsem jim řekl to, co ten malý chlapeček řekl tý, že jak mu říkala, že jo, když to nepůjde po dobrým, no tak to půjde. A on jí řekl, když to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde. Řekl ten chlapeček tý svojí mamince. A já jsem něco takového jim řekl taky. A ještě protože myslím si, že tam proběhlo něco jako fakt implozivní prostě jako hněv. Jo. A neobracený vůbec jako proti nikomu, ale prostě někam tam jako do těch sfér, jako jo. Ty a pak jsem viděl, jako jak se to rozjelo, jo. V nemocnici jsem měl čas hodně číst a čtu teda Junga si nějakýho, jak pro východní nějaký tyhle ty filozofie a najednou tam jen takto konstatování. Když se hodně rozhoříte, dostanete žloutenku. Říkám, aha. Tak já jsem se rozhořil. No. Bylo to fakt nesmírně zajímavý a musím říct, že to, co ještě považuji za ohromné osvobození, je to, že jsem si čuchnul k tomu osudu toho Joba, jo, který vlastně přijde a ptá se jako někoho tam někam, jako s dovolením, jako víte, co děláte, jo, jako, že já to nevím. Vy to víte, jo, a teď odpověď je něco takovýhleho, že jo, vlastně, jako, co vás prakticky jako málem zabije. A pochopil jsem ten krok toho Joba, kdy on právě říká, kdo jsem já, abych si o tom něco myslel. On říká, že kladu si prst na ústa. Jo, jako tváří v tvář majestátu existence. A jak říkám, to jsem řekl tady na začátku toho setkání, přál bych to každému, aby dospěl do téhle fáze, jo, kdy skutečně pochopí, že to, co si myslí, je absolutně irrelevantní. Neznamená to vůbec nic. To je takový osvobození. To bych si chtěl podržet teda jako hodně živý tady to. Protože fakt pomáhá to hodně. Jo, v tváří v tvář všem dramatům. A že jich jako není málo. A otázka pak je, jestli k tomu musíme zažívat tady ty dramatické. To asi, to je zřejmě už věc jako apetitu. To je věc apetitu, já mám poměrně jako velký apetit. To bylo poprvé. Ne, já jsem v životě prožil asi třikrát, neříkám, že přímo smrt, ale jako hodně silnou a jako fakt vehementní transformaci. Ale tady to se mi zdálo, že, jak bych to řekl, že už bylo jako skoro jako perfektně zvládnutý. Jo, že jsem, myslím, že jsem nikoho do toho jako moc nezatahoval, i když ta přítelkyně řekla, že by se jí nelíbilo, kdybych jako umřel. Ale v zásadě jako zdálo se mi to dost komorně, jako sice potom jsem někde čet, že na Facebooku se to dost protřásalo, ale to jsem nebral ani jako úplně svoji věc. Takže pak ty dramata zmizí. Pardon? Pak ty dramata zmizí, když teda si to podržíte, ten pocit. Oni se neobjeví. Oni se tak nezmizí, ale prostě... Oni se neobjeví, no. Protože to drama je, jak říkám, tady jsme se toho dotkli, že jo. Je to přesně ten moment, kdy vy začnete brát vážně ty věci, začnete na ně reagovat a tím pádem vlastně už jste jako vevnitř, jste v tom dramatu. No, zatímco, když vlastně zůstanete v té nezaujatosti, tak vy si to užijete mnohem líp. A i to budete umět líp řešit, že jo? Protože právě vlastně zůstanete v té nezaujatosti. No, to neznamená, že člověk je jako ochráněný, ale mám dojem, že i ty Indové mají proto nádherný, jako oni to mají tak, že říkají, co se stane ve chvíli, kdy Puruša se probudí. Stane se to, jako zemře, nebo odejde, nebo ne, žije dál. Že ještě nespotřeboval veškerý jako pohonný hmoty, že jo, který má od prakrty.
ale on už vlastně nezakládá další karmický uzly, který zakládáme svojí nevědomostí. Právě tím, že se necháme chytat do pastí toho stávání se, jo? Že člověk se něčím stává. Tím pádem se to stává jemu. Jo? Je v tom účastný, reaguje, ani neví, jak je naprogramovaný. Dokonce se domnívá, že jedná svobodně, ale vůbec nejedná svobodně. Jedná závisle. Jo? Jedná vlastně jako ten J.P. Pavlovův pes. Úplně stejně. Jo? Nelíbilo by se mu, kdyby ho na to někdo upozornil. Ale je to tohle. Zatímco v momentě, kdy udržíte nezaujatost, tak vy nereagujete. Vy tam jste jako katalyzátor. Jo? Jako někdo, kdo jako v klidu je přítomen a samozřejmě jedná, ale vůbec nejedná podle toho, jak by jednat měl, tedy obvykle jedná dost překvapivě. Pro ostatní. Vy jste chtěl k tomu něco? Já jsem se chtěl zeptat, jestli se chystáte změnit něco ve svém přístupu ke zdraví, jako třeba strava, cvičení, nebo to necháte plynout dál, jak to plynulo? V tuhle chvíli je to celkem mimo diskuzi, protože vlastně alkoholu jsem se nedotkl od té doby vůbec, to ani nějak nemůžu. A i mi řekli, že bych měl dodržovat nějaký typ diety. A jsem jako sám od sebe přestal jíst maso. Takže jako v tuhle chvíli jsem ve velmi zajímavé fázi, kdy jako to očištění je dobrý, už užívám si ho. A teď se objevují jako odněkud takový ty jako programy, jo, hluboko uložený, kteří říkají, co jako sakra, jako co blbneš jako, a tak. Jo. Jako, je to hodně zajímavý. Je to hodně, něco samozřejmě probíhá. No. Jako určitě je to jako, jak bych tak řekl, nezajelo se mi to úplně, jako, že bych už jako, spíš bych řekl, že je to v procesu a vyžaduje to nějaký typ bdělosti a vůle. Ale zatím mě to spíš jako přináší spoustu skvělých věcí. Jo. Začal mi chytnout třeba birel, jo, který jsem vždycky považoval za hnus, všech hnusů. A teď kámoši pijou to pivko a já se s nima dávám birel úplně. A jsem veselější než oni. Jako. Běh po lese zůstal. No, to teďka na to nemám sílu, jo. Ale věřím tomu, že se k tomu vrátím, no, určitě. Ale v tuhle chvíli bylo zajímavé, ty síly jako takový se vracejí jako v určitých úrovních, ale třeba tato, na kterou potřebujete nějakou fyzickou vytrvalost, to si myslím, že bude ještě chvíli trvat, no. To jako fakt. Děkuju. Taky se na to moc těším. To je, mi teda opravdu chybí. A taky bylo skvělý, že jsem jako trochu mi nějak jako jsem shodil takový nějaký pár kilo, který jsem si říkal, to bych tak potřeboval sundat dolů. Ale jak to mám udělat, jo? A lup prostě. Přišlo to samo. A co štípání dříví? To taky si nerozumím. Zatím ne, jako, ale mám to tam připravený. Jo. Jako, zatím ho štípu, ale tak jenom jako svátečně. Tak třísky. Tak třeba 4 polena na ten den. Ale není to tak hrozný, ta síla se jako vrací pomaličku, ale prostě až překvapivě to trvá dlouho. No. Oni říkali mi ty doktoři, že dřív třeba ty lidi byli doma rok. A fakt třeba jenom seděli a leželi. Jo, než se jim jako vlastně vrátila nějaká síla. No. Dneska to jde trochu rychlejc. Ale stejně na to nemají žádný léky. Prostě to do dneška nevědí, jako co to vlastně je. To ví to tedy Jung, že jo? Když se rozhoříte, dostanete žloutenku. No. To jako... A proč to teda dneska rychleji? Já nevím, no. Jako, přece jenom jsou nějaký podpůrný, že oni nakonec, jsme se na tom jako dohodli, že oni říkali, že fakt jako ty játra vůbec nestartujou. Vůbec prostě. A ta doktorka řekla, já bych vám tam pustila trochu kortikoidů, jo. A já říkám, kortikoidy? Taková sračka, jako. To se vyhání čert ďáblem, jo. A naštěstí ta doktorka řekla, já to vím. Je to prostě hnus, ale mohlo by to zabrat a hned, jak to zabere, tak je sundáme, jo. Takže v podstatě to možná jako bylo jedinej od nich jako zákrok, jo, že tam poslali tady to a to nějak tam nastartovalo nějaký procesy. Pak už se to rozběhlo jakoby samo. A tohle si myslím, že dřív teda jako neměli, no. Takovýhle hnus.
Vy jste si říkal, že při té nemoci jste si vzpomněl na Joba. A když se to vlastně týká všechno těch jater, mě už tady párkrát přišlo na mysl ten Prometeus a jeho játra, jestli vám to tam taky přišlo na mysl. Spíš ten Job. A mám pocit, že Prometeus a Job jsou trochu jako jiný fáze. Ale nevím, opravdu musím říct, že jako že mě se vlastně, jako tohle tam pro mě vždycky bylo takový, i ten Jung, že opsal tu práci Odpověď na Joba, jako takový zvláštní tajemství, jako co to vlastně je, jo, jako kde člověk bere v sobě sílu zeptat se, jestli vědí, co dělají. A když odpovědí je zuřivost, jako že fakt je nejlepší se stáhnout, jako říct, jo, samozřejmě máte jako absolutní pravdu, jako vy to tady jako děláte. Já to fakt nedělám. Děláte to vy. Takže je to vaše věc. No a je to, jak říkám, je to vlastně osvobození, protože já si myslím, že tady mluvíme i o tom egu a člověk, který, každý z nás je tím egem nějak trochu jakože kontaminovaný a my skutečně máme dojem, že na nás nějak záleží. A kdo z nás jako je, opravdu jako dohloubky bytostně chápe, že existence tady je dar a příležitost. My si jako myslíme, že jde o to, aby jsme tady něco udělali, jo? Nejlíp postavili něco, nějaký chrám nebo jako obelisk nebo taky tu atomovku nebo prostě vymysleli nějakou technologii. A vůbec jako kdyby jsme zapomínali na to, že jsme sem jako byli vpuštěni na návštěvu něco se naučit, jo? Nebo něčeho se zúčastnit. A to je, řekl bych, jo? Ten dar něčeho takovýhleho, že si to potom jako člověk stokrát líp užívá. To, že nemusí vůbec nic. Opravdu nemusí vůbec nic. Už to, že tady je, to je stačí. A konec konců věci, na které tady spíš dneska už narážíme, je jich tady 98% zbytečných věcí. Já bych zanechal saunu, možná termosku. S otazníkem, jo? S otazníkem. Ale saunu určitě, já nevím, jestli to víte, už ve starší době kamenní užívali ty polozvířata saunu prostě. Měli, prostě ohřáli kameny, strčili do chýše, vlezli si tam k tomu. Bylo jim fakt dobře. A uctívali živly. Už ty to dělali. Rozumíte? To bych, jako na tom bych zůstal. To si myslím, že jsme klidně mohli. Jurta, sauna a termosku bych oželel. Všechno ostatní je úplně zbytečný. Úplně. Vůbec jako nic dobrýho z toho jako nekouká. Jenom problémy. Že pak se bude muset rodit furt dokola a uklízet to. A přijdou jiný. Dneska už robot drží světový rekord v běhu na 100 metrů. Teda naštěstí zatím jenom v ženský oblasti, ale zcela jistě předběhne i chlapy. To bude. To myslím, že bude opravdový. To, čo. Takového robota vymyslel muž nebo žena? Toho robota postavil muž nebo žena? Já nevím, já bych řekl, že se spolupracuje. Já myslím, že už se spolupracuje. Jako. Už těžko budete feminizovat. A to já. Já už jsem mu řekl, sauna, jurta a sauna. Co kytara? Termosku bych oželel. K čemu, jako? No, to byste měl poradit panu premiérovi, teda. Oni teď podělají s těma. Čekám, kdy za mnou přijdou. Jsem připravený, já jsem připravený jim poradit. Jen co mě o to požádají. Tak jo? I přesto přeze všechno tak prostě, nebo to, nevím, jak má se to s nadsázkou, ale tohle jsou přece nějaké prožitky víceméně duchovně tady, plus tady a teď, ale je to vlastně jenom o té síle toho absolutního prožitku, prostě to, že jsme tady, ale není zapotřebí opravdu něco tvořit? Nebo nepochybně. Způsobem vyjádřit, nebo předat to, co se k nám nějak dostává dál a nějak to přetransformovat? Nepochybně. A
všechny ty věci, které jsme vyhrlili do toho prostoru, nám v tom překážejí. Jo, protože vlastně jako všechno jsme delegovali někam ven, ale to, ta tvorba, ta skutečná tvorba, která opravdu někam vede, nemůže probíhat nikde jinde, než v bytosti. Jako ta bytost je tady proto, aby přetvářela sebe samu. A to nemůže udělat ve chvíli, kdy se prostě vrhá do vnějšího prostoru a dělá to tam. Právě proto to, proč si kolik myslíte, že jsme tady první civilizace, která teda navíc ještě končí, jako naprosto zjevně. Jo. A v čem si myslíte, že skončí tato civilizace? Už je to tady chaos, jako absolutní. Jo. Protože se to chrlí furt ven. Já jsem četl nějaký skvělý článek. Fotka tam byla takový paní, taková relativně jako celá jako drobná paní by se řeklo, která takhle jako má prsa. Asi, já si myslím, že ty prsa tvoří jako polovinu její váhy. Jo, jako. A takhle jako jde dopředu, takhle ona takhle jde. Je to učitelka v Americe, teda původně muž, samozřejmě. A teď před sebou prostě jako valí tady to. Z toho trčí takový ještě bradavky, jak opravdu nějaký prostě mlýnský kolo. Takhle protlačujou se skrz ten svetr, jako. A ona učí ty studenty. Jo, na fotce je napsaný, slečna Hana jde do práce. Ona učí ty studenty, který mají dress code takovej, že prostě ta studentka musí být oblečená tak, aby právě ta bradavka nikdy nebyla vidět za žádných okolností u té studentky. A takhle nad ní prostě se vznáší ta profesorka, že jo, jako tady s tím, jo. Už dokonce v Americe už jako vznesli protesty ty studenti, že se jim to zdá přehnaný, jo. A když něco je přehnaný v Americe, to už je co říct, jo, že tam to vypadá, že přehnan, že nemůžete nic přehnat, jako jo. A já, pro mě to je jako, to jsou ty vlaštovky toho chaosu, jo, toho, že vlastně jako se hledají věci venku, jo. Dneska vlastně dokonce už je to tak daleko, že když někdo jako by mi namítal něco proti tomu, například transgendru, jo, proti tomu, že se budete jako přeoperovávat prostě, tak už je to jako trestný někde. Někde už je to postižitelný vlastně, jo. Vyhazují za to lidi z práce. A to není jako nic jiného než chaos, jo. A vracím se k tomu, k té otázce. Je to proto, že je tady jakási zvláštní tendence vrhat věci do toho prostoru. A samozřejmě vrhat je tam nespracovaný. Kdyby tam vstupovali zpracovaný, tak tam vstupují v podobě energie, která je ladná. Řekněme kulturní. Jo? Proto se tomu říkalo vždycky kultura. Jo? Proto to má hodnotu kultury. A to bych jako rozhodně, za to se přimlouvám všema deseti. Pěstujeme kulturu a kulturnost. Ale nepotřebujeme k tomu jaderný elektrárny. Skutečně ne. Stačí jurta a sauna. Podle mě to jsou všechno klamný cíle, že jo, aby se odvedla pozornost. Ale jak to zjistíme? No takže to nefunguje. Takže v tom žijeme. Že to se mnohdy nepozná právě na začátku. A já myslím, že jasně, ale člověk prostě lidi poznávají, že nejsou vlastně naplnění, nejsou nasycený. Jo, většina lidí to nepozná právě. Ale to byste se možná divil. Jako já myslím, že to, tyhle věci začínají být zjevný. A věřte tomu, že jak půjde ten čas, tak to bude víc a víc zjevný. Jo, protože... A hlavně na to ani se nemusí uvědomovat, oni na to prostě budou narážet. A teď to se děje, ne? No. Přijde, že jakoby historicky nebo historicky obecně, jako, jak to třeba vnímám já, tak asi ne třeba tak černě, protože věřím v to, že čím víc někde vzniká tlak, tak vzniká ten protitlak a všechno funguje v zákonu nějaký rovnováhy a jednoho celku. A čím víc je to chaotický v jednom bodě, tím blíž jako seš k tomu převržení, k tomu překlenu, víš, takže ono většinou to je stejný, jako ty už se tak dlouho třeba zdoroval, až přišla ta nemoc, až se tam prostě naštval, že už to bylo tak moc, jako všechno, že se to prostě zvrtlo a překlopilo. A já prostě s tím způsobem vnímám i tady tu dynamiku toho, co se děje kolem, že ono tom jako bude tak dlouho přehnaný a tak dlouho absurdní, dokud prostě to nenatlačí tím víc lidí jako ke zdi, aby jim to jako, aby tím to jako světlo.
Víš, jako aby došlo no. nějakým způsobem, jako takhle to měl třeba já, celkově, to, co se děje. A já si třeba myslím, když jsem se ptal, jako, proč se mi to vlastně stalo, proč jsem tím prošel, tak mám dojem, že jsem prošel o trochu dřív něčím, čím stejně si projdou teďka všichni. A že můžu být jako připravený, být k dispozici třeba jako o jeden, o půl krok vepředu, třeba. Jo, jako. Ale jako to jsou, to tak může a nemusí být, to úplně jedno. Jo. Ale v každém případě, jako to, že tady něco zjevně končí, je říkám, když jsem před 30 lety přišel přes studenty a řekl jsem jim, že je neudržitelný ten svět, který tady je a spěje jasně ke katastrofě, tak by, kdyby jim to nebránilo. Ani ne slušný vychování, spíš strach, tak by si museli ťukat na že profesor přece se musí respektovat, i když je to debil, že jo. Takže nemůžeme mu říct, jako pane, co to tady melete za blbosti, ale vemte si, že dneska už je to jako naprosto zjevný a vlastně pořád vidíte, jak to jde dál a dál, že jo. Když jako v současné době prostě zálohy na elektriku, nevím, jak to máte vy, mě to chodí každý měsíc už, jako jo. Každý měsíc jiná, teď mi třeba vracejí prachy, jo. Protože přes léto elektrika se nespotřebovává, takže jako jim zaplatím tu zálohu. Oni mi to na konci měsíce vrátějí. Já jsem jim napsal, nechcete to dělat tak, jak jsme to dělali zatím? Počkáme, co bude. Ne, každý měsíc je to jiná záloha, prostě zase mi to pošlou zpátky. Jo. Ale to přece je, čemu chcete jinému říkat chaos? A teď jako, když je v tom každej, že jo, teď pro Boha, jako, to je prostě naprosto zjevný. Jo. Ale zároveň samozřejmě je to i tak, jak říkáš, prostě někde pod tím právě přichází nějaký druh klidu. Ale ten jde mimo tu dosavadní kolej, jo, která říká, musíme vymyslet opatření, musíme vymyslet technologii, musíme vymyslet něco, co nás jako zachrání. Jako čím dál víc lidí chápe, že když to teda v tom vnějším světě zjevně není, tak to teda budou muset hledat v sobě. Protože kde by to jinde měli hledat? To je něco, čemu se ten člověk jako instinktivně brání, že jo. Ale ten tlak momentální je na něm je skvělý, že to prostě jaksi k tomu vede. Jiná cesta vlastně nefunguje. Sotva je odmítnutí obojího. Ne se přidat na jednu stranu a čekat odmítnout oboje. Přesně tak. No, což je to též. Ono to je jedno, z který strany to vemete, jo. Tady vy držíte ten indický prapor a já samozřejmě naprosto rozumím a sdílím to. Ale ne, tak jako nějakým způsobem přijde, že to aj nutí jako k tomu si opravdu zvědomit ten, jako tu vazbu sám k sobě a ten princip, proč jsem tady já jako bez ohledu na to přejít za sebe zodpovědnost, protože už vlastně tohle z toho začíná být tak absurdní, že už ani ty lidi, kteří to neviděli, jakoby nějakým způsobem začínají cítit to, že nemůžou předávat za sebe zodpovědnost a za svůj život jako ven. A to si myslím, že to je ten důvod, jako víš, takže já to jako nějakým způsobem i vítám, i když je to pro spousty lidí fakt těžký. Prostě bohužel je to tak, jak to je a já jediný, co můžu dělat, tak to kultivovat sama v sobě, co nejlepší, co dokážu a nějakým způsobem se to snažit kultivovat kolem sebe, jakože víš, že a přizpůsobit se asi tak jako počasí, jasně, že mi nasere, že třeba prší ten den, ale jako nebudu na to nadávat celý den, prostě si vezmu pláštěnku, víš. Jako, že prostě... A nebo si vlezu do sauny. Já se rujem, mě to tak nějak nedá. Držet ten leitmotiv. No. Tak já nevím, já mám dojem, že jsme sice vůbec nic nevyřešili, ale... Ale čeho jsme se dotkli aspoň? Vyřešili se, jdeme se v sauně. Výborně. Konec konců, když tady chvilku ještě vydržíme, tak... tak už toho tu saunu opravdu budeme mít. Tak má někdo něco ještě takhle jako na závěr, ano? No, a víš, proč jsi se narodil? Proč? Jo? Dokážeš to říct. Jo? No to je moje věc, ne? Jo, myslím, že vím to fakt moc dobře. Dneska jsem o tom zrovna mluvil s jedním klientem a vlastně jsme mluvili o tom, jak je zvláštní samozřejmě typologie, která rozděluje lidi na dva tábory nebo na dva typy, je sama o sobě tak trochu nesmyslná, ale někdy v tom základu, toho základu se dotýká. A já vlastně rozděluji lidi na
jako v základu na titány a ignory. Jo. A vlastně je to tak, že ten titán, to je ta síla, která se jako dere na ten svět. Jo, ona je taková prostě fakt jako právě, ona jako je jakoby identifikovaná s tím archetypem té moci. Jo, ona chce prostě jako tady něco dělat. Jo, chce to prostě dělat. A je zajímavý, když pozorujete synchronicity, které se týkají třeba zrození takovýchhle lidí, tak to vypadá, jako kdyby ten svět se fakt jako hodně bránil. Já dokonce do toho románu o Ignorovi jsem napsal příběh, který mi přímo vyprávěl chlapík, který říkal, že jeho otec byl první únosce letadla na téhle planetě. Jo. Nějaký chlapík, který prostě bojoval někde ve Španělsku za ty komunisty a potom se chtěl přidat ke komunistům v Jugoslávii a vlezl si prostě do letadla, pod kabát si dal flašku Coca-Coly a pak přišel za tím pilotem a takhle pod tím kabátem měl tu flašku Coca-Coly, namířil tím na něj a donutil ho, aby přistál v té Jugoslávii. Jo. On a jeho brácha takhle přistáli v Jugoslávii. Samozřejmě chtěli k těm partizánům, jenže partizáni jako nebojovali první den, že jo, takže je rovnou postavili ke zdi. Jo. Takovýhle chlapy jako mezi sebe nikdo nechce. A teď oni stáli u té zdi. Popravčí četa nastoupila. A jeden chlap z té popravčí čety řekl, já je znám. Já jsem s nima bojoval ve Španělsku. To jsou komunisti, za to ručím. Takže přežili popravu. A teď si představte, jo, že on teda se stal hrdinou, oženil se a když někdy jako popíjel prostě se svým tchánem, tak se ukázalo, že ten tchán, otec jeho manželky, byl partizánský plukovník, který podepsal rozkaz k té popravě. Mohl jako vyřešit hodně problémů jako hodně rychle. Ani by nevznikly. A to je pro mě vlastně jako titánská energie. Jo? Tam můžete pozorovat, jak se svět brání. Brání se vlastně, jako aby tyhle lidi sem jako přišli. Ale zajímavé je, že jakmile se ty lidi narodí, překonají ty odpory, jak po másle. Všecko jako po másle, prostě žádný problém, žádný odpor. Všecko běží jak na drátkách. A pak jsou ty druhý, ty ignorové, a to jsou ty lidi, kteří jako ten pán řekl, že to přesně jako cítí, jo? Že to takhle jako u něj muselo být. Nejradši by se nenarodili. Pokud by to fakt nebylo jako nevyhnutelný, a teď za nima chodí ty delegace jako, a říkají, hrajte se jako, ono by to bylo dobrý, kdybyste se jako narodili. Jo? Ono fakt jako ten svět už jako si to žádá. Narodte se, prosím vás, běžte na ten svět. Po velkým a dlouhým přemlouvání takovýhle člověk nakonec svolí a řekne, tak jo, tak dobře, no, tak já se teda narodím. Když je to teda ku prospěchu, když by to mělo být ku prospěchu toho světa, proč bych se nenarodil nakonec, můžu to udělat. A zvláštně je, že přesně tyhle ty lidi, jakmile se teda narodí, tak se k ním všichni otočí zády. No, tak já jsem tady. Aha. To, jako to zajímá, jako prostě. To nám je úplně jedno, ne? To je tvůj problém prostě. Jo, a to je zajímavý, jo, jako tohle je možný pozorovat vlastně dnes a denně, jo. Já jsem toho pána samozřejmě přišel se ke mně léčit, jo, takže jsem se pokoušel jak si mu vysvětlit ještě další, hlubší úrovně, když jsem mu říkal, ale to, že vám svět neklade odpor, znamená, že jste tomu světu ukradený ve skutečnosti. Tohle nikoho nezajímá. Jako to možná zajímalo lidi, nebo zajímalo to ten vesmír na úrovni starého Říma, kde se řešila nějaká tenhle ten typ té moci, té imperiální. Jo. Zajímá dneska někoho imperiální, jo, ještě ty poslední zoufalce v té Americe, ale jinak to nezajímá skoro už nikoho. Jo. To je vlastně jako skutečně dohraná partie, to je dohraná hra. Ale to, že někomu je kladen odpor, je největší požehnání, který může být, protože ho právě donutí, aby si uvědomil, kdo je on. Jasně, může podlehnout, může kapitulovat, jo, může se dát na útěk, může být naštvaný, může to považovat za příkoří a tak dále, ale pokud půjde poctivě,
tak přijde sám k sobě. Takže je to požehnání. Jo, tenhle ten typ vlastně tý jako energie, která může vypadat jako nepříjemná nebo nepřátelská nebo takový protivenství, ve skutečnosti to je projev velikého zájmu, který ten vesmír projevuje, jo, o někoho, teda kdo má nějaký druh potenciálu. Zatímco tam ty, co si přišli, tak nějak se mě něco jako vzít, tak ať si to vemou, ne? Je toho celkem dost a hlavně to ani nic jako neznamená. Tak jo. Přátelé, teda já děkuju, jsme se tady takhle si zameditovali společně. Přeju vám každému, ať se vám žije co nejlíp, no a ať jste pokud možno ve spojení s vlastní podstatou. A užíváte si saunu. A třeba i tu jurtu. Mějte se dobře. Naschledanou.